Ahoj, já vás zdravím, já jsem Demos a vítám vás u večerního odpočinkového streamu z Vovenka. Pouštím hru a půjdeme se na to vrhnout. Těším se na to, protože dneska je středa, resetovaly se IDčka. A my jsme minulý týden odchodili tak hrozně moc starých raidů, že tenhle týden to musím zopakovat prostě. Bylo to super minulý týden. Takže určitě doufáme, že se nám to podaří zopáknout. A zkusíme si dneska teda zajít některé raidíky, hlavně taky ty klasický Ulduar, že jo, ICCčko, to je povinnost. A uvidíme, jestli ještě stihneme něco dalšího, ale vzhledem k tomu, že bych chtěl končit tak v 9:30, tak asi ne. Tak uvidíme. Honzo, vítej, Čendo, ahoj, Čikis, vítej. Honzo, díky za odběr, nebo za follow teda spíš. Vítej, vítej, čau, čau. Když jsme se koukám skončili v Pandáry, že bychom si zašli Mogušen jednou. My jsme asi mohli. Když jsme skončili v té Pandáry, že bychom si zašli ten Mogušen jednou jedinkrát. Ten je docela rychlý, tam je asi jenom 7 bossů nebo 8. Protože za hodinu a čtvrt si myslím, že Ulduar i CCčko nestihneme. CCčko je 25 minut.
Víte co, jo, dáme si Ulduara ICZčko jako každou středu. Protože to možná tak bude akorát do konce toho streamu. Čekis, tak si musíš opravit. Tuto dojku z češtiny. Ty jo, 8 lidí jo, hustý. Nebývá často na Twitchi takhle hodně lidů. Já jsem časem asi začnu tady mít speciální streamovací série, které na YouTube prostě nebudou, no. Je, prostě budeme hrát nějakou hru a na YouTube budou vycházet jenom záznamy třeba. Mně se líbí, že je tady takový klídek na tom Twitchi a hlavně tady můžu oslovit další publikum. Protože na tom YouTube, co si budeme nalhávat lidi, na tom YouTube to teď vůbec, ale vůbec nepřibývá. Aspoň teda mě to tak přijde. Když koukám za posledních 30 dní 24 odběratelů. Za posledních 90 dní 155 odběratelů, to znamená nějakých průměrně 50 měsíčně, no. Myslíte, že to hodně streamerů má za jeden stream a já to sbírám měsíc. Jednička z němčiny, jo, ty umíš německy líp jak česky, jo. Jo, hodně daleko jsme doletěli. Mě tak napadá, když už jsme tady. Tady je Transmogifier. My si natransmogujeme ty lepší. Co to bylo? Boty, myslím, jsme našli hezčí na transmog, tady na ten. Jo, botky. Které pak botky to byly, ty, co se mi líbily? Tyhle ne, tyhle taky ne. Takový hezký zelený byly, ty jo. Tyhle byly oni. Uhahaha. Tak, co Kaťata, ještě nějaký jiný třeba, co? To není ono. Ne, ty Kaťata tam necháme, ty co tam byly. A Kaťata, Kaťata. Kaťata pro! Můžu mu dát renky ještě, hele. Nevidíte obraz, jo? Tak počkat, tak ještě jednou. Jsem to zapínal hned na začátku streamu. Omlouvám se, ale občas se to stane. Blbej vlk, ty vole, jsem se lek, co to bylo. Už vidíte obraz? Geročku, vítej, ahoj! Divný. Občas se mi to stává, tohle to nevím z jakého důvodu. Prakticky jste o nic nepřišli, akorát jsem tam dal jiný boty na transmog, no. Jinak já jsem dneska přesouval gumy u auta konečně na letní a zjistil jsem, že ty letní mám dobře vojetý, tyjo, že nevím, jestli vůbec vydrží do konce sezony, tyjo. Drž hubu, Nordvine! Žádná noc se zatím nebude začínat, dokud já neřeknu. Tak, kam to vezmeme první? Asi do ICCčka. Těším se na pana Lich Kinga.
7 lidí, vítejte, ahoj, ahoj, čau, čau. Můj Lich King. Ty tam nepoletíš, můj Lich King. Neleť tam. Jsi taky farmer, viď? Takže 25 HCčko tam je zaplý. Budu tam první, budu tam první. Kde je? Jsem byl fakt sakra první. Je voda vodička, je voda vodička. Boj, jo, to ledový jako krava. Tak, já si ještě přepnu na Markmana. A jdem na to. Mám nahozený můj WoW profil na klávesnici asi, jo. Jdeme dát Tyrionku. A víš, že jdu na ně. Here will echo through the ages. Regardless of outcome, they will know that we fought with honor, that we fought for the freedom and safety of our people. Remember, heroes, fear is your greatest enemy in these befouled halls. Steal your heart and your soul will shine. Tohle mě nehorázně chybělo. Co pak ti chybělo? Povídej. Tak pojď ty potvoro jedna, cípni, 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 hodnej. Ježiši, neříš, stejně umřeš, ty potvoro. Tak jedem. Never. I will never serve you. You will all serve me. Co pak ti chybělo? Povídej, Chikis. Je v kombatu zase. Cípně, hajzle. Jak se změnil ten zvuk, slyšeli jste to? Fire up the engines. We got a meeting with destiny, lads. Hold on to your hats. Jinak, Čendo, už máš rozmyšleno, co v táboře budeš chtít vidět, jako jestli jí budeš chtít třeba jeden den se projít sama, nebo jak to máš rozmyšlený, Čendičko, povídej. Spyglass,
Horde, sail in and fast and hot! Evasive action! Man the guns! Tak umřete, potvory. Chybilo mi, že mě zvědáš náladu, jak jsem tu dlouho nebyla. No tak musíš chodit častěji, no, aby to bylo s tou náladou lepší. Já jsem rád, že ti zvědám náladu. Mě se chce pšiknout. A nejde to. Podívání do světla vždycky zafunguje. Do you remember? Let's get a move on then. Move for out. Every Horde soldier that you kill, for every Alliance dog that fell, the Lich King's armies grew. Even now, the Valkyr work to raise your fallen as scourge. Things are about to get much worse. Come, taste the power that the Lich King has bestowed. Zdraví, děkuju. Kurně, já se rozbrečela, ne, proč pak pláčeš? Projdi se k Jordánu, ale tak to se projdeš určitě, protože Jordán je hned na tom, hned vlastně u nádraží. Tam je to hezký, no. Ale hezčí procházka je okolo řeky. Tam je hezčí procházka, to se výslovně dá od nás ze sídliště jít okolo řeky až na staré město. Fakt úplně krásná procházka, to tě pak tady provedeme. To je procházka, nevím, tak 7 km, ale krásná. Vůbec jsi zvyklá chodit hodně. Do you remember? Soldiers, fall in! Looks like the Horde are coming to take another shot. By the light, the transporter worked. Koukal jsem na mapu, kdyby se dalo i kolem řeky, tak určitě. Tam je to fakt krásný, tyjo. A v jakém hotelu budeš ubytovaná, nebo jak to máš zamluvený, nebo... To máš jako nějaký víkendový pobyt, nebo jak, nebo jsi to koupila? Tebe a Niku v reálu nikdy neuvidím, ale uvidíš, určitě jo. A odkud jsi, Chickies? Ty jsi škaredej, veď. Takový slavista sešívanej. Momentík. Něco se tady děje divného. Chodí mi nějak moc e-mailů, tak kouknu jenom, co se děje, co tam bylo.
Popravdě nemám tušení, kde je v táboře školní náměstí, hele. Jaina, why are you crying? Ah. No ještě dneska nepustil e-mailový klient, koukám. Kde pak máme školní náměstí? Já zase takový zběhlej táborák zatím nejsem. Nazdár, Merloku, vítej! Uiii! Taková verba, ne? Já se zkoumám, jdu podívat, kde je v táboře školní náměstí. Tábor školní náměstí, ukáž. Je školní náměstí, tadyhle to. No tak to budeš hned nad tou, hned kousíček nad řekou. Tam jenom se běhneš schody. A jsi u řeky a tam je krásná procházka. A hlavně budeš hned v tom starém městě, v tom centru, tam je to fakt super. Tam je to krásný. Tábor, tam jsem byl moc hezké místo. Jo, proto tady bydlím, i když já jsem neměl moc na vybranou. Já jsem bydlel 20 km od tábora. A samozřejmě jsem hledal nějaký bydlení a v táboře toho bylo nejvíc, no. Hlavně aspoň, co, nemusím dojíždět do práce. Mám to do práce 2 km pěšky, hezká ranní procházka 20-minutová. A nebo... dvě zastávky autobusem. Takže si nestěžuju. Máme tady v dosahu všechno. Máme tady v dosahu Kaufland, Tesco, Lidl, Albert. Všechno do 10, možná do 15 minut chůze. Takže fakt jsem jako spokojený. Výborná lokalita. Tam budu, co naujde, vypadá to tam hezky, na to přespání to stačí. No tak jako na přespání, my tady máme třeba taky madračku pro hosty a mohla jsi to mít zadarmo. A to je jako většinou na té madračce pro hosty fakt spí jako lidi, který už jsme nikdy viděli, no. Jako ne, že bych tě podezříval, že mi tady zamorduješ v noci Ferdu, jo. Ale jako nabízíme to běžně, ale asi možná to bude lepší takhle radši. Hlavně budeš mít soukromí na ten víkend. Škoda, jsem nevěděl, že tam bydlíš, jinak bych tě navštívil, no vidíš to. A odkud jsi, Honzo, že bys přijel třeba v létě do tábora, co? Jak to máš daleko do tábora? V létě v táboře děláme pravidelně každý rok sraz. Čendo, tak příště radši, jo, radši příště. Už to budeš pro příště vědět. Jako my hlavně nevíme, jestli vůbec budeme celý víkend doma, jak Nika bude mít směny a takhle, jo. Takže ono to možná, když to je takhle jakoby navíc zní, tak je to lepší. Že se budeš moc sornout sama po táboře, když budeš chtít a tak. To bys neotravovala vůbec. A jak je to v létě, jak já mám dovolenou, tak já většinou někde, když Nika je v práci, tak většinou někde trajdám.
Mám tady vlastně kousek asi 20 km babičku. Tak většinou tam jezdím pomáhat. No, tam je práce furt dost, dřevo, seno, králíci, slepice a tak, takže tam se člověk nenudí. Tady je potvora vampírovatá, podívejte se na ní. Holka, piješ mi krev, takže tě zabiju. Tady se mi líbí jedna věc, že než tady ten lustr propadne, tak už tě můžem propadnout my, hele. Hup! A teď až za náma spadne ten lustr. Kolem Jordána je to hezký, nesmíš tam potkat smažky. Přesně tak, jinak vítej, frajku. Já říkám, že hezčí procházka je ze sídliště nad Lužnicí, okolo řeky až k Čilkovickému mostu, tam je to fakt hezký. Jak tam tykon udělali. Pak okolo granátový skály nahoru. Frajku, ještě si mi furt nenapsal, jak jsi mě poznal, chlape. Podle čeho, to mě zajímá. Nekecej, jak cípni. Stále 8 lidí, vítejte všichni, čau všem, přeju hezký večer. Nepoznáš super, stopro, budu mít tričko s Ferdou nebo tričko od Nicky. Pojeď. Frajku, nepiš takhle, ono se objevuje ve hře. Tak to sorry, já se potom kouknu. Nesleduju Robinsonův ostrov, nesleduju. Dejmo, k tobě to mám hodinu 41 minut, to není tak daleko. A blbý je, že ti rodiče nepustí, protože jsi ještě mladionka, viď? Tak musíš rodiče překecat, abyste jeli na výlet do Tábora. Do muzea čokolády. A podívat se do husického muzea, takhle. A ty si mezi tím odskočíš na sraz. Ty jdeš i co já zase ten peskýp. Haha, já už mám TKčko za sebou, chlape. Já už mám toho mountíka. Přeju hodně štěstí, snad padne taky. A docela sranda, se těším až půjdu, nebo těším, spíš se bojím až půjdu solo Mythic Siege of Orgrimmar. Já myslím, že to solo už nedám. Ten Mythic. Heroic jsem dal, ale Mythic už asi nedám, ty kokso. Když HCčko bylo 25, ten Mythic je 20, myslím. Je to otevřený, sakra, co tady dělám ještě? Muzeum čokolády je pěkný, ale drahý, jako všechny stejný muzea, všechny ostatní muzea, hele. Jo jo, čendičko, tak třeba pojedeš s Radovanem Dembovským, hele.
Ne, ten pojede asi až přímo na ten sraz ten den. Ten jel z Ostravy sem až. Což to chápu, že o tebe má mamka strach, když jsi přece jenom malá holka ještě, pro mě, že to tak říkám. Samozřejmě nejsi zas tak malá holka, jako že bys byla ještě s palcem v puse, jo. Ale samozřejmě se rodiče o tebe bojí, že jo. Tak, a tady prodám ještě bordel, když jsme tady. Kdo se nesebral všechno tady do háje? Tak, už. Black Temple i sice Farlands. Tak Farlandy ty jsou prakticky na chvíli, viď? Tak, co ještě tady prodáme? A jdem dále. Jdeme na lásta. Dej mu můžu na sraz, až mě bude 18. Kdy ti bude 18? Budu ještě vůbec v té době srazovat a dělat vůbec nějaký YouTube? Tak trash vybít to není nic těžkýho, a jenom že to lehce zdržuje, jestli to mám o dvě minuty pomalejší, tak prostě jdu bez trashe, že jo. No z toho trashe taky padají docela dobrý věci, dost goldů a věci na prodej. V Tarze jsem viděl těch jeskyních, bylo to zajímavý. Jo, chejnovský jeskyně jsou pěkný. To je sice kousek za táborem až, ale tam hezký. Tak Lich Kingu, pojď! Hoši, nekecejte a dělejte! Boj, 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 boj! Boj! No hurá! Champion atak! Tak, už to asi nestihneš, chlape. Kdybych tě viděla v reálu, tak bych se nehorázně rozbrečila. No to jo, protože jsem vošklivej. Ty jsi se rozbrečila strachy. To proč jsem si asi špatně... Momil ruce od mýdla a šahnul jsem si do voka. A to pálí! Lich Kingu, nekecej jak cípni. Ale Chendo, necháš toho.
Ne, nemám u počítače mejdlo, ale před streamem jsem byl v koupelně a měl jsem si ruce, asi jsem si špatně opláchnul ruce od mýdla. No hurá, už Tyrion rozmrzá. Toto trvalo, Tyrione. No hurá. Zase kulový. Je to tak, opět kulový. Je to tak, opět kulový, zase nám nepadnul mounetíček. Beef. To je dobrý nick pro toho. Pro Taurena. Co je v překladu beef steak, myslím, nebo něco takového? Máme podívat, co je beef v překladu. Hovězí, ne steak, ale hovězí. Jo, vlastně beef steak, steak je hovězí steak, vlastně. Vlastně pro Taurena dobrý nick. Jdu 2.6. bratránkovi na svatbu. Jo, segra má svatbu taky někdy v létě. No vidíš, Čendo, to aby to nebyl ten víkend. A myslím, že segry svatbu jsem si někam napsal. Pak má segra svatbu, jo, tady má tom na začátku srpna. Týden před tím, Čendičko, týden před tím. Jinak já to teďko mám hrozně nějak nabito, tyjo. Kámoš bude mít třicetiny, jdu na oslavu třicetin teďko za týden nebo za 14 dní. Potom tam je... potom jsem tam pozvaný na slučák po 10 letech od maturity. Prostě tyjo, hodně toho bude, no. Ne, nepletu, já jako mluvím k Čendě, protože Čenda se má dojet do tábora, tak jsem mluvil jako, že Čenda přijede jiný den, než má ségra svatbu. Tak jsem to myslel. Možná jsem se klidně možná jsem se i fakt přeřekl, to je možný klidně, jo. Já říkám, že ne. Přistáváme. Tak, a jdem do Ulduaru. Tak, teď to dáš nejmaž k prvnímu bossovi.
Sidebosse dneska nepůjdu. Oni mě zpomalili. Jak jsem ho proklad mezi náma, uha. Tak, tady musíme vybít, myslím, ty velký frajery, aby se spadnul boss, ne? Jo, už mluví. No víš, jo, ty takový robot tady mluví, ne? Tak, shodili jsme si agro, abych nemusel ten trash se s tím zdržovat. A hlavně tady té daleko u bossovi, abychom mohli nasednout. Jsi tady vzal kde ty vole? Hele, mě furt padají nový vzhledy, to je divný. Já se musím podívat, jak je to s Ulduarem. Ulduar. Je to tady s tím lootem. Prej jenom normal. Normal a desítka. My tam máme za play normal 25, nevím z jakého důvodu. Možná vyportíme ven a přepneme to na tu desítku. Já budu mít tábor na 14 dní, tak budu na ratech, který mě mamka slíbala na narosky. Hezký! Tak, tady další čekací boss, musíme počkat, až se aktivují všechny tyhle ty harpuny. Respektive řečeno, že ty šašci opraví.
už opravujete? Už běžej, hele. Věř mi, že to moc streamu asi neuvidíš z těch dat, hele. On ten jeden stream má hrozně, hrozně moc, jo, na to, aby se skoukala na datech, to uvidíš tak jeden a bude po hele. Tak dělej. Tak, ještě jednu harpunu. Tak, hurá. Ten meč je pěkný. Takovej zvláštní. Nepadlo, tak nic. Ej, na co se dá dělat? Tak příště. Mě padlo asi na podruhý nebo na potřetí, hele. Sviňárna, viď? Kolik mám na TKčku schválně. Kde pak mám to armory? Tady. Kolik mám Tempest Key, pokaž. Já ho nevidím, kde je zas. Tady. Čtyřikrát ho mám zabitý, Tempest Key. Ale já jsem si jistý, že jsem ho ale byl dvakrát nebo třikrát, že jsem ho měl už jednou předtím projetý s někým jiným. A i tak vlastně celkově čtyřikrát, no. Velká klika. Jsem zpět, vítej Rodvinečku, vítej. Tak, máme ještě půl hoďky, snad to stihneme. Strejda Čorka, přesně to je on. Superhero. Superhero. Předbytečný 3 Ečka, ano, na kartě by se asi nějaký našli, hele. Ale abych ti jako teďkon tady jako napsal do chatu, to asi ne, hele. Z karty vlastně vždycky nabíjím PayPal a pak platím PayPalem, že jo, všude. Just a scratch.
Upadá ti ruce, chlape. Ta hlava jak se tam rozsypala, ne? To je prostě cool, tenhle ten bosák. Superhero. Jako nemám jako nabitou peněženku na Steamu. To nenabijem, hele. To jsem nabil snad jenom, když jsem potřeboval tehdy koupit nějakou kartu, abych měl pozadí na Steam profil, hele, ale jinak to nenabijím. Já to rovnou, co to chce, tak se to stahuje, jak se to že ho bere z toho, z PayPalu. Zívnutí, kdyby vás to nenapadlo. Nazdar, brácho! No vidíš to. Takhle rychle jsem tě porazil. Dej mu nezívej. Teď hra na vás. Tohle bosáka nemám tak rád. Ten mi tady dokonce jednou bugnul tenhle ten bosák. Interlopers, you mortals who dare to interfere with my sport will pay. Wait. You, I remember. Jdem po něm. In the mountain. Jdem po něm, zezadu. What is this? Thorin, my lord. Why else would these invaders have come into your sanctum but to slay you? They must be stopped. Mě povalil, ty vole. Šmejde. Jeden, vole. Ty na mě tady taky nemachruj. Tak, tady nešlapat na ty kolečka, zase hlavně nezapomenou, dej mu si, znáš se. Tak teď na mě přiletí ho kladivo, že jo. Jsem to říkal. Tak hlavně k němu musíme dost blízko. Aby jsme stihli skočit dolů. Tak, dole. You are not my beloved. Be gone. Behold the hand behind all the evil that has befallen Ulduar. U nás je bouřka schovat. To už jo, schovej se, ty poseroutko jedna. A doufám, že to nepřijde k nám, když půjdu zrovna nice naproti, abych nepromohl. No vidíš, ty mi jdeš přímo do rány, pojď sem, Auriel. Já říkám Auriel, má to nějaká Aurelia, nebo co to je, ale to je jedno. Skřve, ty vole.
čupka jedna. Tenhle šíl to je fakt pěkný. Tudu. Tady vlastně můžu běhat takhle, že? Další dole. A to, že do mě hodí blesk, to je v pohodě. Ale hlavně víš co, Vánoce ještě nebyly, přece se nebudu mate, tyjo. Tak valíme pryč. Tak, teď se projedeme metrem. Nebo spíš jednokolejkou. Čiky, jsi seš posera, veď? Řekni strejčkovi Rodvinovi. No jo, Rodvine, ale by mě mohl se smahnout blesk, tak předtím, než začnou padat blesky, tak vždycky ale začne pršet. Takže už budu umytej. Já nechci umřít umytej, jako. Jedem. To je monorail, podívejte se na to. Už tam budem? Tohle to jede daleko hrozně. A zastávka. Tak komu by bouřky v noci nevadily, když burácí a blejská se, jak kdyby tě někdo fotil do ksichtu. To vadí asi každému, ne?
Další ukecanej boss, ty vole. Tak, teď otevřím konzervu, koukejte. Otvírám konzervy. Ha, už to jde. Tatí, tvoje žena se bojí, řekni strejčkovi. Strejčka čorka třeba tu bouřku ukradne, zkusí to říct. Teda mu. Jaký mini? Jo, myslíš ty, co tam předtím byli, to už jsem vybíral minule. Nic to nedělá, lechtá to. Neboj, ukradnu. Ukradneš bouřku, my ti věříme, že jsi schopný bouřku ukrást. My ti důvěřujeme, Rodvine. Teď poskáry robota celého z těch dílů, co jsem ti rozbil. Tyhle, ty než se vykecáš vždycky. No hurá, toto trvalo. Ještě naval bednu. Nežvaň a naval bednu. Hodný kluk. Tak, a my jdeme o dům dál. Já chci plyšáka, tatí. Řekni strejčkovi Rodvinovi, on nějakýho čorkne. To se mám nechat být spat. To je vůl. Jo, tak tohle to asi nebude. No, klidně tohle. No tady by to bylo blíž, ale to je jedno. Hej, to se vám nechal víc spat, tyvo, ten byl dobrý. Tak, teď bude ještě jeden bosák a pak bude ten, který ho chceme. Ten, ze kterého padá mounetíček. Seznam, otevři se, www.seznam.cz. To nic nedělá. Taky mě svítí. Sokrom je krutí žaludku, to je špatný. Dej moc drží dietu. A už má zase hlad. Tak, tady máme pana generála.
Musíme zabít pana generála, aniž bychom půlnuli trash? Dobrý. Tak, teď jdem na toho vocázka, ze kterého padá mount, který určitě to se nepadne, takže pohoda. Dima, už půjdu, ahoj Honziku, díky, že jsi tady byl, měj se krásně, my za chvilku budeme končit, takže pohoda. Akorát neuvidíš, jestli padne mount nebo ne, no. The time to strike at the head of the beast will soon be upon us. Focus your anger and hatred on his minions. Yes, yes, show them no mercy. Give no pause to your attacks. Nekruč. Synu si dostali křečka, jmenuje se Tom, já nevím ještě, že jim chybí Jerry. Počkej, to by mělo být obráceně, ne? Tom by se měl jmenovat kočka a ten křeček Jerry. Jsem miloval jako malej Toma a Jerryho, tyjo. Ten hrál dával ještě na televizi premiéra. To byly pohádky a ne taky krávoviny, jako dávají dneska. Kačeří příběhy, Tom a Jerry, malá mořská víla, Chip a Dale. A nebo hezký večerničky, že jo, Runcajs, maková panenka, křivní lega vochmůrka, rákosníček, a ne ty kraviny, které se dají dneska vidět v televizi prostě. Nubagadí přesně, gumítci taky byli fajn. Nubagadí zajac bylo hodně dobrý, no. Nubagadí Rodvin. Říkám, to byl vlastně zajíc a Rodvin je králík, tak je to dobrý. No, už se přetransformuješ do té ošklivé potvory, nebo co bude? Oh, screen capture. Joha, to už to nejde mačknout. Vždyť jsem řekl, že jsi králík, že jsem se opravil, ne? Říkám, vždyť jsi králík a ne zajíc. Opravil jsem se! Jen počkej, zajíc je Nubagadí. Nubagadí zajac. A to je pohádka z Ruska, že jo. Mě stejně zajímalo, co tady mám vždycky dělat. A to je dělám formou náhody, aby se ten boss přetransformoval. Že by tady ty řetězy tím před to předělat těma mobama, nebo já nevím. Jsem to byl toliká, vždycky jsem to jel jenom formou náhody. Ne, s těma řetězma to nemá nic společného asi.
Musím lootovat tyhle ty věci, nebo já fakt nevím, jak to tady je vždycky. Někdy to mám okamžitě, toho poslední druhé fázi. A někdy tady prostě běhám jak trumbera 5 minut a nic. Je další zase. Yes, yes, show them no mercy. Give no pause to your attacks. No, hurá, druhá fáze. Nupaga dí králak. Hele, do portálu. A rychle vybít všechno, co tady vidíme. To je nějaký zpomalenej doháje. No hurá už. That terrible gloom. Should that be? Will it be as it must? Yes. Honem zabít mozek. Tak, mozek je zabitej. Tak, držte pěstí, ať padne, mám už konečně. Myslím, že zase kulový. Přesně tak, jako to říkám. Zase totálně kulový. Taky lodičky. Pro dnešek končíme. Já vám děkuji za to, že jste se dívali na tento stream. Mějte se hrozně moc fajnově. Budu se na vás těšit u některého z dalších streamů. Vovko zase asi nejspíš zítra večer, ještě uvidíme, co se zítra dáme, ale nejspíš asi nějaký další tyhle ty rejdíky, nějaký Firelandy, možná i něco z té Pandárie. No a budu se na vás těšit zase teda zítra večer u dalšího streamu. Čau čau, ahoj, dobrou noc, hezký sny, já si jdu připravit na zítra něco k jídlu a půjdu nic se naproti do práce. Tak zdarec!